Umělá inteligence, která za kyberšmejdy volá obětem nebo na míru psané podvodné e-maily. Jaké hrozby na nás budou v letošním roce číhat na internetu? To se pokusili předpovědět Jana Magdoňová a Jan Cibulka v prvním letošním antiviru, tak vás vítám ve studiu. Hezké dopoledne. Dobrý den. Na co si budeme muset letos, letos dát pozor? No, jak kdybych si měl vsadit, tak si dávej pozor na svůj telefon. Aby mi ho neukradli? No, to úplně ne, ale celý loňský rok jsme tu řešili podvodné telefonáty a s těmi to bude nejspíš jenom horší. Nejenom, že snad telefonní číslo, ale zločinců jsou čím dál tím dostupnější nástroje, které jim pomůžou napodobit i něčí hlas. Třeba se ti na displeji telefonu objeví, že volá někdo z tvé rodiny a když telefon zvedneš, opravdu se ozve hlas třeba tvých rodičů nebo dětí a budou potřebovat nutně poslat peníze. Tohle se dělo už v minulosti, falešné vnučky a vnuci takhle okrádali seniory o peníze. Ale zkušenosti ze zahraničí ukazují, že tento způsob podvodu bude uvěřitelnější, velmi těžko odhalitelný a navíc budou pachatelé schopni celé automatizovat. Budou to provádět robotem a zvládnou podvést daleko víc lidí. No existuje nějaká šance, že se tomu uráním? No, poměrně těžko. Určitě je dobré vědět, že něco takového existuje a může se to stát. Nevěřit slepě telefonům a i když mám malé podezření, tak ten telefonát raději ukončit a zavolat dotyčnému znovu. Ne přes historii volání na to samé číslo, ze kterého on volal mě, ale rovnou z telefonního seznamu nebo přes aplikaci typu WhatsApp nebo signál. To jsou pěkné vyhlídky, tak co na mě ještě číhá letos v mobilu? Tady to bude nejen na mobilu, ale hlavně v tvé e Schránce. Letos typujeme, že se ještě víc rozšíří podvodné e-maily psané na míru. Takže už ne zprávy od katarských princů, kteří slibují pohádkové dědictví, ale uvěřitelnější příběhy, poskládané z toho, co jsi napsal na Facebook nebo na Instagram. Když třeba na sociálních sítích hodně sleduješ skupiny o cvičení, tak ti budou chodit důvěryhodné nabídky na výhodné členství do fit nebo třeba na doplňky stravy. Ale podvodníci můžou využít i třeba to, že bydlíš v Praze a podobně. A ani tady to nebudou dělat ručně, že by se u tvých sociálních sítí a zapisovali si, co kde zveřejňují ale tohle všechno se dá automatizovat a kriminálník to pouze naprogramuje. Hned jsem klidnější. A není to všechno. Určitě si teď po Vánocích dávej pozor na podezřele výhodné výprodeje. V tuto dobu se vždy vyrojí spousta falešných e-shopů, které nabízejí zvýhodněné známé značky zboží. Mluvili jsme o tom minule, ale určitě je dobré připomenout, jak se při online nakupování chovat. Pokud nakupuješ přes e-shop, který neznáš, opravdu je dobré používat jednorázovou platební kartu, kde je pouze částka na ten daný nákup. Pokud by to totiž byl podvod, přijdeš sice o peníze, které pošleš podvodníkovi, ale alespoň tě neokrade o zbytek financí na účtu. Pokud platíš kartu, tak funguje i tzv. chargeback. Banka vrátí peníze, které si poslal podvodníkovi, pokud si toho všimneš včas a bance se ozveš. Tohle jsou tedy konkrétní podvody na internetu. Kdybyste si ale měli typnout, o jaké technologii se bude letos hodně mluvit? Bude to umělá inteligence? No, o té určitě taky, o té se konec konců mluví hodně už teď. Ale nejspíš nás letos čeká velká debata o automatickém rozpoznávání obličejů. Takže nějaký velký bratr v Přesně tak. Dneska už na to technologii máme, ale zatím si ji netroufáme ve velkém nasadit. Funguje na letištích, v zahraničí, dokonce i v některých městech, třeba v Londýně a v Paříži, na ní teď hodně sází v souvislosti s letní olympiádou. Bezpečnostní složky argumentují, že je to extrémně užitečný nástroj, který rychle najde hledanou osobu, ale tenhle ten systém je stále hodně chybový a hlavně tím přicházíme o velkou část našeho soukromí. Konec konců i česká policie takový nástroj na rozpoznávání obličejů nyní testuje. Mají zatím k dispozici kriminalisté, kteří můžou automaticky porovnávat fotografie ze všech osobních dokladů vydaných českými úřady. No čeká nás i něco pozitivního. Pozitivní je, že všechny tady ty hrozby si začínají uvědomovat nejen lidé, ale i velké technologické firmy, které hledají cesty, jak tomu předcházet a bránit se. Třeba telefonní operátoři začínají blokovat podvržené telefonní hovory, výrobci mobilních telefonů zase do nich přidávají nástroje, které pomáhají uživatele chránit. A Evropská unie chystá i zákony, které by tyto technologické problémy měly pomoci řešit. První letošní antivirus v roce 2024. Jana Magdoňová, Jan Cibulka o tom, na co si dát pozor v průběhu následujících 12 měsíců. Díky za to. Také děkujeme. Naslyšenou. Naschledanou.